Takže já zde vítám každého, kdo se přišel podívat na tohle video. Dneska se bude zabírat projektem Free Bitcoin. Pokud si otevřete registrační link, který vám někdo pošle, tak se vám otevře tady ta tabulka. Většina z vás asi nebude mít peněženku na bitcoiny udělanou, takže stačí kliknout na tenhle modrý nápis. Zde teda zadáte nějakou e-mailovou adresu a nějaké vaše heslo. Upozorňuji, že teda musí mít více jak 10 znaků, jinak vás to dál nepustí. Jakmile tohle máte, klikněte tady na to tlačítko. Samozřejmě peněženka je vytvořená, je dobré si skopírovat a někam si to uložit ty údaje. Dál vám tu peněženku uloží vedle do toho registračního pole, kde teda vyplníte taky už jenom heslo. E-mail vám tam přeskočí taky automaticky a stačí teda obsat číslo tady z toho obrázku a dát teda registraci. Tak, momentálně se vám teda splnilo to, co jste potřebovali, jste registrování, tady vidíte teda tu hodnotu, jakou máte v bitcoinech a tady vidíte, za jakou dobu můžete si znovu rollnout. Tak, momentálně uběhlo nějakých 45 minut, já jsem se teda přepl už na svůj účet, jak vidíte, abych vám teda ukázal, v čem tohle celé spočívá. Jediným úkolem zde je každou hodinu obsat číslo tady z toho obrázku, ten číselný kód a zmáčknout to tlačítko roll neboli losovat. To vám vylosuje dané číslo a podle tabulky, kterou vidíte uvedenou zde nahoře, dostáváte odměnu v bitcoinech. Může se to zdát bláznivé, že někdo jen tak rozdává bitcoin zdarma za nic. Ono v podstatě to není za nic, samozřejmě má to nějaký svůj účel. Tím účelem je, že ta daná společnost nebo ten, kdo to provozuje, chce mít na téhle doméně určitý trafik neboli návštěvnost. Jo, pokud si spočítáte tuhle minimální odměnu a přepočítáte to na nějaké dolary nebo podobně, tak zjistíte vlastně, že to je celkem podobná odměna jako třeba u klikaček. Jo, takže vlastně takhle na téhle bázi to funguje. Teď, co je teda na tom dál zajímavé, můžete tady získávat 50% navíc odměnu za každého referála, nebo za každého člověka, kterého do programu zapojíte. Jo, já jsem začal někdy včera odpoledne, takže dejme tomu, že není úplně těžké získat tam nějaké ty lidi, je to celkem zajímavé pro ně, že zdarma něco dostávají. Úplně nejzajímavější věc na tomhle projektu, kterou bych se s vámi chtěl podělit, je tahleta loterie, kde vlastně máte možnost v určitém rozmezí vsadit nějakou částku a tu zdvojnásobit nebo strojnásobit podle toho, jak si to nastavíte. Co je hodně zajímavé na tomhle systému je, že pokud využijete znalostí například z rulety, tak zjistíte, že na tomhle systému se dá celkem jednoduše vydělávat. A to tak, že pokud budete brát vyšší hodnoty, jako třeba černou, nižší hodnoty jako červenou barvu a rozmezí mezi jako nulu, tak taktika na rulety je v podstatě úplně totožná. Jo, je tam pár malých odchylek, ale ve finále se to rovná skoro stejnému výsledku, ta pravděpodobnost. Jo, takže takhle bych vám to ukázal teď v praxi. Jo, jde čistě o zdvojnásobování sázek. Vyberete si, že třeba sadíte úplně tu minimální položku, vám ukážu na ty vyšší čísla. Dáme losovat, vyšlo nám to. Jo, tak teď to budeme střídat. Dáme nižší. Nevyšlo. Takže zdvojnásobíme sázku. Zase vyšlo. Dáme sázku zpátky na minimum, dáme opět vyšší. Vyšlo, dáme nižší, nevyšlo. Zdvojnásobíme sázku, zase zdvojnásobíme sázku. Pokaždé, když to trefíte, tu hodnotu, tak se vám připíše o tu 1 miliontinu, nebo co to je navíc toho bitcoinu. Takže není to žádný velký výdělek. Samozřejmě, pokud vezmete v potaz, že byste v tomhle systému se dostali ke kapitálu třeba 1 bitcoinu, tak dejme tomu, že teoreticky bychom se mohli o 2 nebo o 3 místa desetinná posunout
a sázet takové částky, že už by to nějaký smysl mělo. Jo, samozřejmě čím větší kapitál máte, tak tím líp se tohle dá praktikovat. Ale není to nic složitého a je celkem jednoduché nějakým způsobem to využít. Abychom to teda nějakým způsobem shrnuli, tak co se týká registrace, tam snad by neměl být žádný problém. Jo, je to celkem jednoduchý postup. Určitě je důležité uložit si ty údaje, protože ta vaše vlastně Bitcoin peněženka vám tady slouží jako váš účet. Takže pokud se budete chtít přihlásit, budete to muset zadat. Takže určitě je dobré to mít někde uložené nebo napsané. A co se týká těch referálů, tam je to myslím jasné, takže to taky není potřeba nějakým způsobem dávat k tomu další informace. A co se týká teda té loterie, ten postup jsme popsali a dejme tomu, že teda ten, kdo by chtěl využít tohohle systému, tak za prvé by musel jít vypnout tady to automatické vybírání, jo, protože pokud by vám to ty peníze nebo ty bitcoiny odesílalo na tu danou peněženku, tak nikdy nezískáte ten potřebný kapitál k tomu, abyste to mohli pořádně využít. Takže to je první krok. Druhý krok teda je to násobení těch částek, jo, protože pokaždé, když vám to vyjde, tak tam máte ten daný zisk. Určitě nesmíte ty sázky podle sebe pak měnit. Já vím, že ono to občas láká, ale úplně by vám to narušilo strukturu toho, jak to funguje. To je teda zhruba tady k tomu všechno. Teda, kdo by měl ještě nějaké dotazy k tomu, tak určitě můžete napsat, kontaktovat mě nějakým způsobem a doufám, že se vám bude dařit. A abych nezapomněl, tak berte v potaz, že momentální hodnota Bitcoinu je přes $1000 a neustále stoupá. Jo, pokud byste měli kapitál 1 Bitcoin, tak by se během zhruba 2 až 3 dnů dal vytočit další, takže to je příjemných cirka 20 000 korun za 3 dny.